Dio da calociri cloro e te bagir mata de broilo oro e te bagir e te sichte vera. Kámo, co je? Co mi napadá? Co mi napadá? A to problém. Jo. Čau. Přijďte. Před návorka. Vore, co? Co je, Ládík? Problém? Jo, hned přijdu. Vemu někoho, jo? Jo, čau. No, přišel ten Ládík. A co se stalo? No, protože gáč nějaký prostě na něho šel a prej, že teďka se dostal od něho. Jdem na workout. No, jdeme. Sos que oro ma bez mare.